Ahoj všichni, vítejte u dnešního gameplaye z PUBG. Dneska jsem tu s mými kamarády na PUBG. Ale oni ho ještě nemají koupený. Ahoj. Tak, ahoj. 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 Tak kam jdem, hoši? Budem tady ve škole nebo kam půjdem? Já bych dal military baseku. Tak jo. Tady někdo střílí. Ale on je asi hodnej, podle mě. Ale jdem na Bčko už je. By šel Ačko. Ok. Myslíš, že tady chcípnu? Nevím. Jdete na Ačko teda, jo? Na Bčko, na Bčko. Vlastně na Bčko? Tak já tam jdu taky. Myslím, že to vyhrajeme. Jo, tady to snad vyhrajem. Jo, vypadá to dobře. Jo, vypadá. Pojď mi do verku. Hej, co, oni už změnili energy drink, už to není Red Bull, asi měli. A chci do verku. Tohle nějaký práva s Red Bullem. Tak si taky pojď. Věděli jste to. Já třeba ne. Já nevím, jsi zvonko hry, Dominiku. Jdu zabít. To je zbrd. Shit, kamu, jsem to dostal za bombu? Ale ne, do piči, tady to se nemělo stát. Kurva. Hej, plentuju to náčko. No nic, tak já se s vámi loučím a zase někdy u dalšího gameplaye, čau. Nebo ještě ahoj. Se kouknem tady na replay. Ahoj, ahoj, ahoj. Ještě se kouknem na replay. Jo, sráč. Tak, teď jde tady sem. Teď jsem slyšel, jak střílím. Tak, jede si a teď konc. BOOM! No, jsem mrtvý. Tak já u dalšího gameplaye, čau. Ahoj.